Ahoj, děti. Stranu 7, nadepsanou A7, zakončíme šestým cvičením. Tak prosím, přečtěte si zadání. Chvíli počkám. Slyšel jsem, že jste četli. Podle zadání dokresly, kolik je hodin na druhých hodinách. To si musím trošku ještě promyslet, jak je to. No, ukážeme si to na tom prvním příkladu. Tak, co tady vidím? Vidím tady ciferník, velká ručička ukazuje nahoru, takže bude u celé hodiny, malá na trojku. Na tomto ciferníku jsou tři hodiny. Tady je šipka za jednu hodinu. A tady nejsou ručičky. Jo, už tomu rozumím. Čili já mám tady dokreslit ručičky tak, jak budou vypadat nebo jak budou umístěny za jednu hodinu. Dobře. Takže co se stane za jednu hodinu s velkou ručičkou. No, velká ručička za jednu hodinu ho oběhne ten ciferník do kola, no a vlastně bude zase na 12, Jako kdyby se nehnula, ale hne se, protože mezi tím uběhla celé kolo. No ale malá ručička, ta se tolik nenaběhá, ta vlastně za jednu hodinu se z jednoho čísla posune k druhému číslu. Takže když tady byly tři hodiny, tak za hodinu budou čtyři hodiny a malá ručička bude ukazovat na čtyřku. Hmm, zajímavé cvičení. Pochopili? Tak, jestli jste to pochopili, tak tu druhou část zkuste samostatně. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jak to máme tady? Kolik je na tomto ciferníku? Velká ručička nahoru, celá hodina, malá ručička na pětku, takže je pět hodin. Máme nakreslit, nebo spíš doplnit, ciferní, který bude ukazovat stav těch, těch ručiček za 3 hodiny. Takže co se stane s velkou ručičkou za 3 hodiny? No, tak ona poběží jednu hodinu, druhou hodinu, třetí hodinu. No, třikrát oběhne dokola, ale bude stále za ty 3 za hodiny takhle na 12. Pozor, malá ručička. Nyní. Je na 5, protože je 5 hodin. Za hodinu bude 6 hodin, za 2 hodiny 7 hodin, za 3 hodiny 8 hodin. Takže malá ručička bude ukazovat na osmičku. No, 5 plus 3 rovná se 8, to dá rozum. Takže malá ručička bude ukazovat takhle na osmičku. 5 plus 3 rovná se 8, výborně. Tak. Na řešení jsem kliknul. No a porovnáme 3 hodiny za hodinu budou 4 hodiny, 5 hodin za 3 hodiny bude 8 hodin. Bezva, máme to stejně. Tohle je hezké cvičení. Zkuste to mezi sebou. Já nevím, někdo ukáže. 2 hodiny a řekne: a kolik hodin bude za 3 hodiny. Ukaž mi to na hodinách. Hm? Zkuste to mezi sebou.